Ahoj děti, stranu 55, nadepsanou D11, zakončíme čtvrtým cvičením. No, a tohle jsme ještě asi nedělali, nebo ano? No v každém případě musíme přečíst zadání. Tak já chvíli počkám. Zapiš, která políčka jsou vybarvená. Vidím tady v té čtvercové síti červeně vybarvená políčka a tady jsou nějaké zkratky. No, podívám se do animace a něco si tady nechám vysvětlit. Tak, tady máme tu čtvercovou síť, pojmenované řádky, pojmenované sloupce. Tak, a teďka nás zajímá, které je políčko. Jo, tohle políčko leží v tomhle řádku a v tomhle sloupci. Řádek se jmenuje E, takže zapisuji E a sloupec, to je jedna. Takže políčko pojmenujeme jako E1. Už to začínáme rozumět. Tak teďka zkusím ještě druhý políčko. To je to vedle, takže řádek zůstal, ale sloupec se změnil. E, to je ten řádek pojmenovaný, a sloupec 2. Dvojka? Mhm. Tak, to by mi stačilo. Tak, adu na to. Takže tady to první políčko, to jsme si pojmenovali společně, E1, tohle to druhé políčko, E2, tak já to tady ještě dopíšu. E2, čárku, a teďka tohle třetí políčko, stále ve stejné řadě. E, ale sloupec už je 3E3. Tak, a já budu pokračovat dál. Teďka bych toho tady neměl moc. Teďka tohle políčko. Pozor, jsem v jiné řadě, v jiném řádku. To je. I a čtyři. Tak a já si myslím, že jako ukázka to stačilo, že jo? Že ten zbytek už dáte sami. Výborně, tak přerušte video a zby, zbylá políčka, která jsou vybarvená, pojmenujte samostatně. Výborně, doděláme to, pokračujeme dál, tak zase tady smažu O5, pět. O5, pět. jdeme dál, U6, šest. U6 šest. a v tom řádku vlastně zůstávám U sedm, u sedm a jdu po schodech nahoru, takže zase o, tak tohle by se mi tam nepletlo, tak, ale o kolik? Sloupec 8. O 8. Jedeme dál. Zase opatrovíš. I 9. I 9. No a teďka jsme zase zpátky v řádku E a postupně 10, 11, 12. Takže E 10, E 11, E 12. A vždycky se díváme ještě na řešení. Tak pojďme se podívat i na tohle řešení. Tak jak to tady máme? Tak já to budu očkrtávat třeba tady modrou. E1 to máme, E2 máme, E3 máme, ale pozor, Oni to tady vyřešili trošku jinak a to je zajímavé. Taky jsme to tak mohli udělat. Že pokračovali v řádku E. E10, my jsme to udělali takhle dolů nahoru, postupně po té stavbě. E11, E12 a teďka další řádek. I4, I9, další řádek. O5, O8 a tady. U 6, u 7 to máme. Tak, bezvadný. Tak byla možné, bylo to možné zapisovat tímhle, tím způsobem, anebo tím, co byl v řešení. Tak, máte? Vyznáte se v tom? Dokážete ve čtvrcové síti pojmenovat políčka? Skvělá práce!